Nem. Frapor, že je to. Nemá nebo Steiner? Nebo snad Jarda Marchal ze druhý řady? Marek Zeman a Jaroslav Marchal vyletěli se svýma škodovkama dopředu. O třetí místo tam bude bojovat Steiner se Sikorou. Steiner zajímá vnější stopa, vypadá to, že udržel rychlost. Sikora s Kutilkem mezi tím míří do Johnkolepu. A vepředu se ujal vedení Marek Zeman a za ním Jarda Marchal a potom Pavel Steiner. Marek Zeman ve vedení. A teď dokonce Sikora bude útočit na Jardu Marchala. Tohle to všechno je voda na mlín Marku Zemanovi, který si může v profilu vyjíždět pro krásné první místo v této rozjížďce. Kutílek teď nakupoval před Sikoru, nakonec tam nepustil. Pravou šanci, aby na ně kleze utočili. Ale v souboji Jarda Marchal s Mirkem Sikorou. Dokonce má tady tolik klidu, že se dává do předčasného džungla. Tohle si odbíjí Jarda Marchal, aby se zbavil souboje mezi Sikorou. Incident, který byl s Pavlem Steinerem, je vyšetřován na ředitelství závodu a uvidíme, jak to finálně dopadne z jeho pozicí. To všechno je ovšem hustejné Marku Zemanovi, který jede bez kompromisu dopředu a svůj džungl za sebou a už je v kontrolné pozici. Marek Zeman na druhé místě prozatímně Mirek Sikora, Miloš Kutílek, Jarda Marchal a Pavel Steiner. A Pavel Steiner se sympaticky dotáhl svého soupeře, který mu trošku poškodil minule. A je tam útoč od Steinera. A to je hodně hodný od Steinera, že nepřidržel svůj Suzuku, nevyboxoval. Každopádně stanovíme hezký souboj a opět tam nahlíží, kudy by se Pavel Steiner pokusil před Jardu Marchalem snad. A tady je opravdu, tady kolem té zatáčky podvěží, opět útok. Ještě není kolik prostoru. Štajer se měl vytáhnout do té široké zpětně trošku. Velmi hezký, hezký pozici a zprostřed do pozici.
získal titul v této kategorii a přesně Jarda Macha byl jeho největším oponentem. Ještě předtím, když začal jezdit jeho syn Tomáš, kterého vidíme v další rozjížce, a tohle ten souboj. Takhle vypadal souboj o titul v roce 2016 a my jsme ho teď mohli sledovat a v tomto prvním semifinále.